Dobrý den, vítám vás u únorového vydání ratiborského videozpravodaje. Hned na začátku bych chtěl vzpomenout Tříkrálovou sbírku, která proběhla na začátku ledna. Do 4 kasiček, které byly umístěné na různých místech v naší obci, bylo vybráno celkem 20 000 korun. Děkujeme vám za příspěvek. Mikroregion Střední Vsetínsko spolupracuje s Potravinovou bankou Zlín. V rámci této spolupráce probíhá sbírka potravin v jednotlivých obcích. Poslední týden v lednu byl určen pro Ratibor. Podařilo se pozbírat v našich prodejnách potravin několik beden, jak s potravinami, tak s drogérií, a všechny tyto bedny dovezeme do skladu v Otrokovicích, kde už je Potravinová banka rozdělí potřebným. Děkujeme vám všem. V říjnu loňského roku došlo ke změně otevírací doby na pobočkách České pošty. Tato otevírací doba ale přinesla spoustu komplikací, hlavně v pondělí a ve středu. Zaznamenali jsme spoustu stížností od občanů, a proto jsme požádali vedení České pošty o změnu otevírací doby, a na naši opakovanou žádost nám bylo vyhověno a teď od 15. února 2021 dojde ke změně otevíracích hodin a pošta bude nově otevřena v pondělí a ve středu od 9 do 12 a od 1 do 17 hodin, úterý, čtvrtek, pátek od 8 do 12 a od 13 do 16. Na horním konci byl nově nainstalován radar, který by měl pomáhat s omezením rychlosti v tomto úseku obce. Máme tady stále velké problémy s tím, že řidiči nedodržují 50 a lidé, kteří tady bydlí, mají strach o své děti a o bezpečnost v tomto úseku. Při instalaci jsme měli i týdenní měření, kdy se ukázalo, že došlo k velkému zlepšení v dodržování rychlosti v momentě, kdy radar byl nainstalován. Stojíme v Hološíně, kde obec vlastnila 2 stavební pozemky. Tyto pozemky jsme v minulosti dostali od Ministerstva zemědělství, od pozemkového fondu, a zároveň se na ně vázala povinnost je do roku 2029 zastavět rodinnými domy. V prosinci se zastupitelstvo obce rozhodlo tyto pozemky prodat a finance, které jsme za ně získali, což jsou 3 miliony 150 tisíc, budou použity na investiční akce, které plánujeme v letošním roce. V loňském roce jsme zavedli nový svoz pytlů s papírem a plastem a zavedli jsme nový systém evidence popelnic, kontejnerů a kompletně odpadového hospodářství. Zároveň jsme slíbili těm, kteří se zapojí do tohoto systému, slevu na poplatku za komunální odpad. Tuto slevu jsme na konci roku připravovali, ale všechno nám zničil nový zákon o odpadech, který byl schválen v prosinci loňského roku. Nový zákon o odpadech nám ukládá snižovat produkci komunálního odpadu. To znamená, že v letošním roce můžeme vyprodukovat v naší obci maximálně 200 kg komunálního odpadu na občana a tím pádem budeme platit pouze 500 korun za tunu skládkovného. Pokud toto množství překročíme, budeme platit 800 korun za tunu komunálního odpadu na skládce. A každý rok tady toto množství bude klesat. To znamená, že v příštím roce můžeme vyprodukovat pouze 190 kg, pak 180 kg, takže budeme muset velice razantně omezit produkci komunálního odpadu. Díky tomuto zákonu musíme vytvořit úplně novou vyhlášku na komunální odpad, ale zároveň chceme do této vyhlášky slevu pro ty, kteří třídí, zakomponovat. Takže chci se vám za to omluvit, že se nám to nepodařilo v loňském roce, ale zároveň bych chtěl slíbit, že se pokusíme letos to napravit a tento systém slevový do poplatku za komunální odpad zavést.
Odpadové hospodářství projde v letošním roce velkými změnami kvůli tomuto zákonu a podrobné informace vám přineseme ve velikonočním zpravodaji. Ratiborské hatě na vodě, na blatě, nemůžu svítečku zapomenout na tě, nemůžu svítečku zapomenout na tě.